jsou dělat zprávy. Oni propuštěný z vazby. No tak to mám samozřejmě radost, protože si myslím, že opravdu už tam neměl dát něco dělat. Ty 3 důvody vazební podle mě pominuli, protože on bude dál chodit k soudu. To není výrok o vině nebo nevině. Krajská města zvyšují pokuty za jízdu na černo v městské hromadné dopravě. Už to udělali například Brno, Jihlava a Olomouc. Od nového roku zdraží Plzeň a Pardubice. O zvýšení pokuty v pražském HDS 1000 na 1500 korun bude dnes rozhodovat Rada hlavního města. Nejnižší pokuta 400 korun, na kterou zaplatí černý pasažér na místě, se platí v Hradci Králové. Naopak nejvíce zaplatí na místě v Praze a v Brně 800 korun. Pokud nezaplatí cestující v Praze do 15 dnů, vyjde ho zatím pokuta na 1000. V Brně, Olomouci, Plzni, Budějovicích, Jihlavě a Ostravě už je to 1500. Česko pošle Filipínám jako okamžitou pomoc 4 miliony korun. To potvrdila mluvčí ministerstva zahraničí Johana Grohová. Peníze pošle filipínskému Červenému kříži, který rozhodne o